Samopal vzor 58. Střelba jednotlivými ranami, dávkou nebo plně automaticky. Zásobník je na 30 nábojů. Je ve výzbroji české a slovenské armády a policejního sboru. Nesprávně se vzoru 58 říká samopal, přičemž se jedná o útočnou pušku. Samopaly používají pistolové střelivo. Používá se od roku 1959 až do dnes. Konstruktor je Jiří Čermák a kolektiv. Hmotnost zbraně je 2,91 kg, délka 845 mm, typ náboje 7,62×39 mm, ráže 7,62 mm. Kadence zbraně je 800 ran za minutu, ústivá rychlost 705 metrů za sekundu, maximální dostřel 2,8 km. Varianty zbraně jsou 7,62 samopal vzor 58P, pěchotní takzvaně pádlo, pevná pažba. 7,62 samopal vzor 58V, výsadkový takzvaně kosa, se sklopnou ramenní opěrkou. 7,62 samopal vzor 58PI, s boční lištou na upevnění zaměřovacího infradalekohledu NSP2, tlumičem plamene a dvojnožkou upevněnou na nosiči mušky místo bodáku. CZH 2003 Sport / CZ858 Tactical. Semi-auto varianta pro civilní účely. Malorážka A22LR adaptér pro vzor 58. Semi-auto varianta zbraně určená pro sportovní a cvičné účely.